Zemne pohádek vám prináša jedinečnú kolekciu 60 najlepších večerníčkov. DVD vychádza každý týždeň v našej distribučnej sieti za rozprávkovú cenu. Predstavujeme vám nasledujúce 3 DVD. Vítr mlhu lesem honí po zeleném mechu, ránem k tomu rosa zvoní, to je náhle spěchu. Ukloní se borovice, až jí přitom spadne šiška, potom sáhne do čepice, objeví se liška, potom sáhne do čepice, to je přece Tuláček liška. DVD Tuláčik. Ďalší úspešný večerníčkovský seriál Václava Chalúbka o dobrodružstve mláďatka Líšky bude v predaji už za týždeň. Měl ouška jako černé kornoutky, vlhký čenich a bystrá šedomodrá očka. Kožíšek se mu pomalu z nenápadného sametu liščích štěňátek měnil do rezava. Chodil v měkkých ponožkách, protože jenom tak nebylo jeho kroky slyšet. Zůstal sám a nikdo mu neradil, jak se chovat a kam jít. Každý obyvatel lesa už věděl, že je to Tuláček. Tuláčik je v brlôžku zabudnuté mláďatko Líšky, ktoré sa musí naučiť v lese žiť bez mamičky. DVD Krtkové dobrodružstvá 4 je ďalším pokračovaním obľúbených večerníčkov Zdeňka Millera. Krtkové dobrodružstvá 4 sú v predaji už za 2 týždne. Na pôvabnom 90-minútovom DVD Krtkové dobrodružstvá 4 uvidíte príbehy Krtko a Snehuliak, Krtko a mamička, Krtko a myška a veľa ďalších. Hej, plavčíci, vstávat! Budí Jáju a Páju. Raní pláče, dál doskáče. Já už dávno skáču, hlásí Jája. DVD Jája a Pája vychádza za 3 týždne. Nezabudnutelné príbehy, v ktorých sa stretnete tiež s detkom Lebedom a závistivým susedom Krkovičkom. Zítra už to musím umět na poprvé, jako Pája. Dvojhodinové DVD Jája a Pája prekrásne nahovoril František Filipovský. Mně rychlé vstávání nedělá dobře. A hlavně musím ještě chvíli přemýšlet. Vy nad ničím nerozmýšľajte a choďte do našej siete. Aj vy máte teraz jedinečnú príležitosť zozbierať pre svoje deti kolekciu 60 najlepších večerníčkov. Na nič nečakajte, hľadajte svoje obľúbené rozprávky s obrázkom večerníčka a naplňte týmito kúzelnými príbehmi rodinnú pokladnicu rozprávok.
Zoologická zahrada je jen chavá náhrada. V pralese skotačit, tu chuť nelze potlačit. Přejte nám víc radosti, chceme užít mladosti. V kleci jsme celý den, tak ať se taky zasmějem. Umbaba, umbaba, umba, umba, Jsme manželé Brkofrkovi, já jsem Willy, tohle je Milly, jsme neznámá a mimořádně vzácná exotická zvířata, která nenajdete v žádném přírodopisu, spisu či dopisu. Bude to pro vás mimořádná čest mít takovou raritu, kam se na nás hrabe slon nebo žirafa. Všechno všem záleží na tom, manžel leží jako obyčejně na gauči, poslouchá zábavnou hudbu a loví přitom mravence. Jazyk má kilometr daleko a najednou vám začne strašně naříkat. Tak kouknu a vidím, ty asfaltéři mu udělají. Zoologická zahrada je jen chavá náhrada. V pralese skotačit, tu chuť nelze potlačit. Přejte nám víc radosti, chceme užít mladosti. V kleci jsme celý den, tak ať se taky zasmějem. Umbaba, umbaba, umba, umba.